Čau, právě jsme v redakci Board magazínu, akorát jsme dokoukali Never Not by Nike Snowboarding. Pro mě jednoznačně největší highlight Austin Smith se svým partem a Haldorova střecha, jednoznačně. Nejvíc se mi líbil ze všech Haldor, který dělal backflip přes takovou obří střechu a pak ještě nějaký back 3. Úplný úlet, jako až tohle, co když jsem viděl, tak jsem fakt čuměl, co to je. A jako druhý se mi líbil ještě takový Wu-Tang, vůbec nevím, jak se jmenoval, ale dělal hrozný vraždy. Byl šílený. Bomba, musíte to vidět všichni. Mě nejvíc bavil pár Justina Beanieho, super muzika, krásný styl, easy triky, každýho zaujme. Samozřejmě Nicholas Miller, Austin a spousta dalších v Powderu, stejně tak na Streetu, Jet Anderson. Nebudu prozrazovat, podívejte se. Abych pravdu řekl, tak za mě byl nejlepší Ethan Morgan, nejlepší styl a pak asi následoval Haldor a jeho backflip prostě ze střechy na střechu. Já nevím, nic víc nemůžu dodat k tomu. Wow. Pusti ho a jeho se spýtaj. Co se ti na tom videu páčilo? Haldor, definitivně Haldor. Až skočíš takovej backflip, tak tě budu uznávat. Nejvíc určitě utkvěl v paměti Haldor Helgason, že jo. Klasika, se točil tam neskutečný nesmysly, že jo. Taky jsme ho viděli v backcountry. Poslední trik, jo, backflip na střeše v Moskvě. Taky hustý part Nico Miller na domácí půdě. Backcountry, pohodičky, trojky, pětky, sedmičky. Moc dobrý. Já musím zůstat u toho, že se mi prostě líbil Nikolas a Gigi. To jsou jako, to když vidím, tak se mi prostě klepou kolena a musím jít jezdit, takže samozřejmě respekt všem ostatním, Haldor, to už tady určitě bylo xkrát jmenovaný, ale pro mě Niko a Gigi číslo jedna. Jinak celý ten koncept mi přijde fajn, protože 2 měsíce nebo 3 měsíce drží lidi prostě v nějakém jakoby napětí a vlastně teď to přijde a ještě to není úplně konec a přijde druhý pár, takže furt je na co se těšit a celý ten podzim, kdy už člověk chce sníh, tak aspoň tohle ho drží při životě.